Dnes se scházíme proto, abychom nějakým způsobem podpořili systém prevence vybraných nádorových onemocnění, a to tří zhoubných nádorů, které jsou v naší populaci nejčastější, respektive kde došlo v posledních letech k nárůstu jejich incidence a kde je velmi důležité, aby občané využívali těch možností, které tady máme, a přišli včas. Protože kolegové odborníci asi potvrdí, že prognóza těch nemocných, kteří přijdou v časných stádiích, se velmi dramaticky liší od těch stádií pokročilých. Jde tedy o rakovinu prsu, rakovinu děložního hrdla a jde o kolorektální karcinom. Já ze své vlastní praxe jako lékař musím říct, že jsem se bohužel setkal, a to i u svých známých přátel, ze situací, kdy dokonce lékaři přišli pozdě s některými z těchto nádorů a kdy při všech možnostech, která moderní medicína, moderní česká onkologie skýtá, je ta prognóza potom velmi špatná, někdy i tragická. Takže já velmi děkuji tady za tento projekt. Jsem rád, že získal podporu z Evropské unie, jsem rád, že získal podporu té odborné veřejnosti, zdravotních pojišťoven a i osobností našeho veřejného a kulturního života, že se rozhodli podpořit tento program, protože si myslím, že je to velmi důležité a že kdyby jenom část těch pozvaných pacientů nebo spíše klientů pojišťoven, říkejme, přišla na tu preventivní prohlídku a řekněme, část z nich díky tomu přišla v časném stádiu a vyléčila se, tak si myslím, že to stojí za to. A já se budu snažit, abych takovýchto programů a takovýchto projektů, které bude podporovat Ministerstvo zdravotnictví ve spolupráci tedy s ostatními institucemi, bylo mnohem víc, protože si myslím, že je to velmi důležité a že to má opravdu klíčový vliv pro spoustu našich lidí. Ještě jednou tady za tento program děkuji za vaši podporu a předám slovo kolegům. Děkuji panu ministrovi a nyní bych poprosil o doplnění za Ministerstvo zdravotnictví náměstka ministra pro zdravotní péči Josefa Vymazala. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Pan ministr to řekl prakticky všechno velmi, velmi výstižně a přesně, takže já jenom doplním, domnívám se, nebo že všechny rozvinuté země se starají o blaho svých občanů a jejich zdraví nejenom tím, že léčí onemocnění, které se již projeví, ale právě těmito screeningovými, případně preventivními programy, kdy se vyhledává onemocnění v tom nejranějším možném stádiu, protože je všem jasné, že čím dříve se takové onemocnění detekuje, diagnostikuje, tak tím lepší je prognóza nebo případně úplná úzdrava. Nahrává nám na tom i to, a je to jedna z mých profesí je, že jsem radiolog, radiodiagnostik, i to, že vlastně současné zobrazovací techniky jsou na takové výši, že doopravdy nám tady v tomhle mohou významně pomoci odhalit velmi raná stádia onemocnění. Ze své praxe je mi velmi dobře znám, zvláště mamografický screening v době, nebo za mého působení jako primář radiodiagnostického oddělení Velké pražské nemocnice, jsem podrobně seznámen tady s tímto screeningem, který běží velmi dobře, a domnívám se, že ještě tady tímto právě programem bude tento screening i ty ostatní důležité screeningy dále podpořeny a že se jich zúčastní co nejvíce našich klientů. Ještě jednou vám všem děkuji, že se této akce účastníte. Tak, děkuji. Nyní bych předal slovo generálnímu řediteli České televize, panu Petru Dvořákovi, z důvodu toho, že se podařilo vyjednat podporu České televize, která se stala hlavním mediálním partnerem tohoto projektu. Prosím. Dobrý den. Je výborné projekty tohoto typu plánovat, je úžasné je realizovat, ale je také důležité u nich umět informovat a já jsem rád, že Česká televize bude právě tím kanálem, kterým doufám se informace o tom, jak předcházet rakovinovým onemocněním, dostanou k divákům České televize, což prakticky znamená, že se dostanou k občanům celé České republiky. Česká televize podporuje projekty tohoto typu už stabilně s tím, že
Téma zdravotnické prevence jsme si vybrali pro letošní rok jako jedno z nejdůležitějších témat, které bychom chtěli podporovat. Téma prevence proti rakovině už jsme prezentovali například v loňském roce formou spolupráce s nadací Vize 97 Václava a Dagmar Havlových. Stejně tak pravidelně podporujeme i akci Den proti rakovině a předpokládám, že i tento projekt, který bude dlouhodobý, takže se objeví na obrazovkách České televize, budeme ho prezentovat nejenom formou bezplatných osvětových spotů, které chceme vysílat na všech kanálech České televize, ale současně s tím předpokládáme, že tohle téma budeme hodně zvedat i v rámci našich publicistických i zpravodajských pořadů. Sami se tomu tématu věnujeme i formou přípravy různých dokumentů. Jedním z nich, který teď právě v České televizi vzniká, je dokument pod pracovním názvem Rakovina je šok. A my si uvědomujeme, že tohle téma je natolik zásadní, že stojí za to se mu věnovat dlouhodobě. Věřím tomu, že Česká televize sehraje významnou roli v tom, aby občané pochopili, že prevence je důležitá a že to, co se tady podařilo zrealizovat a připravit, takže je v jejich prospěch.